Ahoj, Frýzdraví vás Defi v páté části Quickplay. Na hru jsem 4 na herní balíček rodičovství a v minulé části jsme měli strašný fofry a zase jste mi strašně hezky radili, co jakoby já mám udělat, aby to bylo taky všechno pohodlnější. I Adík mi radila, prostě všichni, vy jste úplně úžasný. A uděláme to prostě tak, že... takže prostě Batulata zabijeme a budeme si žít v klidu. Já si dělám srandu. A co jste mi to radili? Vy jste mi radili, ať tady dám pohovku. Takže místo tady tohohle bordílku, no ten bordílek můžeme dát klidně takhle sem. Tady je místo, já si myslím, že je. Tak, přesně takhle tohle potřebuju. Tady taky něco máme, to si myslím, že můžeme dát sem. Myslím si, že to nebude problém. A sem jim dáme pohovku, když jim prostě dám nahoru jídlo. A když jim dám prostě nahoru jídlo, tak aby se tam nabaštili. A ještě pak vám ukážu, kde se dá najít tady ten nádherný domeček, protože se mě na to... Hodně moc ptáte. Všechno mám jako vinový, protože jsem si promazávala hru. Vadí mi, jak se laguje. Nevím, čím to je. A docela mi to mrzí. Řešili jsme to s Adíkem, nevím, jestli to řeší EA. Ale opravdu se to seká a tak. Tak, tady máme pohovku. A doufejme, že to bude malinko lepší. A Batulata nechám asi vyrůst v příští části, i když mě to s nimi jakoby docela dost baví, takže je prostě co dělat. Tak, pardon, já jsem se musela trošku napít. A potřebujeme smrádě Marleyho nějak umýt. Spláchnout? One? Proč chce jít na záchod? Smradlavá plňka v blízkosti Batulaty. Páni, co to je za zápach? Že by to bylo to Batula, někdo by ho měl rychle přebalit. To asi jo, ale není tady kdo by ho měl přebalit. Tak počkat, hleďte, uděláme to takhle. Spláchnout, já nevím, proč ona chce spláchnout záchod. Zkontrolovat Batula, lásky mě omyl. Péče. Přebalit. Šup, šup. Přebal ho, nemluv s ním, pane bože. That's cute. Tak, a proč on je smutný? Hygiena. Takže ho stejně budeme muset vykoupat. Aha, fajn, takže to není o přebalení, ale je to o koupeli. Pecka paráda, pecka! Vykoupat Marleyho! Tak, ty neděláš nic. Já jsem tak ráda, že je čtvrtek, ještě prostě to a bude to peca, jak vidíš s úkol. A tohle jste šopne do ledničky. Jinak jste mi říkali, ať... Proč je tady taky divný místo? Aha, ona není vidět ta skříň. Ale vypadá to strašně divně. Vy jste mi říkali, ať si pořídím chůvu, jenomže ta chůva mi přijde zase, že je taková naprt. Já chci, aby se ta mamina o ty... O ty Batulata postarala sama. Já si myslím, že jí to docela jde. Já si myslím, že jí to fakt docela jde. A Stuart přišel z práce, úplně zase vyřízený, že jo. A ten fakt neudělá nic jiného, než prostě, že jde do práce, nají se a jde si lahnout. Což je prostě úplně pitomý. Tak, vzít si porci. Nevím, jestli se dokáže najíst, ale prostě měl by. A pak jste mi tam psali, že bych asi měla jakoby víc nějak vyrazit ven s nima. A Ricky má depku. Co je, nech se jak jdu na pokoji? Proč tady u ní prdíš v pokoji? What the fuck? Dělej si domácí úkol. Nebuď se jak jdu prdění v pokoji. Bude se napsat něco do deníčku, whatever. Ale já prostě se vracím zpátky k tomu, že bych s ní měla jít ven. Já to prostě jako nedávám. Absolutely not. A tak, ty použiješ... On neumí chodit na nočník, takže to uměla prostě jenom... A jak se jmenuje? Jak se jmenuje? A jak se jmenuje? A jak se jmenuje? Oh fuck, já se to nevybavím. Evie. Alright. A jsem ráda, že Evie spinká. Druhá úroveň, to znamená co? Usnul?
Ano, prospal se. Fajn, skvělé. Tak, otevřít, dej si třeba tohle, máme tam spoustu jídla, což jsem za to strašně šťastná. A pojď si lehnout, kde... Tak. A, ještě jsem vám chtěla ukázat tu galerii, otevřete si galerii. Dáte si moje knihovna. Dáte si pozemky. Dáte si Maxis. A teď tady máte někde... Je to ono? Jo. Prostornou rezidenci. Tak, máte ji tam, pokud máte rodičovství. Mamina už je taky úplně v prčicích. A... Marlík by si chtěl s něčím hrát, tak si půjde tady hrát. Pak hrát si s hračkou. Chapadla k tomu. Whatever. Tak, mám čas pí. Umějeme tohle, má potřebuje na záchod. Ježiši Maria, já se zblázním. Tak a půjde se prospat. Marli si pak sám. Jenomže ona bude potřebovat jídlo. No to nevadí, to zvládneme. Teď už tady máme pohovku. Takže to bude sakra v pohodě. Tak, co se týče tady tohodle, ten se tady čte. Měl by zavolat Mikey, oni se jako nějak moc asi jako ne, pozvat klub avantgardi. Hej, pozveme klub. To bude hustý, ne? Udělej si ten úkol, proč spíš ty? Ta vyspává jako hrozně. Hele, vzbudíme ji, ať prostě pak jako tady zase nešílim. Sprcha plná páry, vícičko. A jídelko, kuře, a dost. Tak, vám brečí? Why? Nezdar na nočníku, s ním Marli to malinko pokazal na nočníku a teď je z toho pěkně napruzelý. Jak to mohl pokazit? Kdy to bylo úplně uchvatný. Tak, Ricky dokončil úkol. Co mu je? Z toho totiž budou jen plačky? Jako, what the heck? Chrapláku Tome? Hraj si se svým páníčkem Marlim. Já nevím, proč je z toho smutnej. Musím zapojit diamant, abych to tady měla modrý. Mně to teda jako osobně jako dost štve, už jsou tady avantgardi. Ty ne. Ty jsi tady, avantgardi, přátelské představení. Konečně ji vidíme jakoby live. Atlas, ta holka, ta je docela dobrá. Takže s tou se představ. To by se k tobě hodila. Why not? Takže jo, máme tady prostě teď konc jasný cíl, aby... Oni nebudou vadit ty baďary. Probírat klepy budem. Decneme jí bokama. Ta je hezká. I like her. Nutit, aby se přizpůsobila. Vykřikovat hezká slova na semínku Yuki. Zeptat se na práci. Hádat se o hudbě. Fuck, dammit. No. Popichovat kvůli obličej. Co to je, sakra? Šeptat o tom, do koho je zabouchnutý. Rozpívat se na dospíváním. Plácnout si. Zpravit dramatickou historku. Poznat. Co jí dělá? Šířit zvěsti. Chlubit s mechtlami. Jo, bude debil. A posmívat se, pomlouvat, popíchat. Proč jsi takhle hrozně hnusný, jako? Oh my god. Takhle prostě tu holku nezaujmeš, zkus mi ji objednout. Bude to fajn, hádat se práci, křičet prostě. Fuck dammit. A on je trošku magor. Tak. Dívat se na film. Na věznici. Shawshank. Děti jsou zhůru, mají hlad. Že jim nedáš najíst? Maki. Tak, my už víme, co přesně máme dělat.
dáme Eevee do... Ona tam má špagety? A asi budou hnusný, ne? Zkažený, no jasně. Tak. A pojď si vzít jídlo. Ty si pojď vzít taky jídlo. Mají oba? Oni jdou dolů, what the fuck? Kurva, oh my god, no! Jo, hlavně, že jsme to všechno vymysleli. Ty vole. Proč já, tyjo? Holala, what's my name? Holala, what's my name? Ne, prostě já to nebudu komentovat, jako tohle to jako, to není vůbec normální. Prosím tě vyhodit, potřebujete koš, já fakt jako nemám, já mám dres. Nic, prostě tady máme bordel, s tím se musíte smířit, freaks. Tak, úkol má hotový, což za to jsem velmi ráda. A půjde si asi napsat do toho deníčku něco, rodiče necháme spát. A kde je ten deník? Kde on má ten deník svůj? Kam jsem ho dával? On ho tady měl. Kdo ho vzal? Tady ho měl, ne? Hej, tyjo. Tohle to není vůbec vtipné. Kde on vzal deník? Ať se přihlásí. Tak ne, no, tak počkej, tak to dáme vyhledat deníkem. Co píšu, freaks? Deník. Tak, deník. Jak to já to nechci hledat, oh my god. Tady to je? Bude to tady? Ne? Ne, prostě jako halo. Deníček. Ještě by tam mohl být deníček. Deníček. Tady. Soukromý deníček. Černý bude. Tak. Máme deníček. A bude se do něj psát. Mohl by ty avantgardy už někdo vyhodit, nebo jsou tady vůbec? Hele, tak děcka, mohli byste si hrát spolu. Tak. Mluvit o superhrdinech, lásky plně obejmo, mluvit o oblíbené barvě, mluvit o princeznách, come on, běžte si hrát, běžte se zabavit. Akce, přidat do skupiny, sledovat, mluvit, obejmout, mluv se objímat hodně. Tak, co ty? Společenskost. Ale tak se zkus promluvit s bráchou. Zeptat se, jak se má. Dát radu do vztahu, že nesmí být takový debil, že se mu líbí ta holka. Cvrknout do nosu, to se z toho kýdu. Jednak což už všichni žijeme ve simulaci. Všichni žijete v simulaci, tomu neříkej, pane bože. Oh my god. Hádat se o tom, kdo je lepší, ty interakce jsou super, jako. Jestli mohli bychom se hádat o tom, kdo je lepší, prostě. Hele, brácha, já jsem v pohodě lepší, prostě. Dvě ráno. Všichni žijeme v takovém světě, který mu se říká Sims. Takže Eevee nešťastná. Potřebuje na záchod a zábavu nemá žádnou, paráda. Tak, na záchod ní může. Co se tam po ní pošťuchujou? A zábavu, tu si půjde tady vyřešit nahoru. Kde je to fakt všechno hrozně nebo ona má tu kočičku? Jo, půjde si hrát s kočičkou. A ty seš co naštvaný? Ty chceš jít spát. A tak, pojď spát. Rory je docela v pohodě, s bráchou si povídaj. Sice prostě ze sebe mají nervy, elegantní omluva, řešení komu jsou úplně jako vedle sebe. A hádat se o škole, elegantní omluva, pochopit se po... Oh my god, ty do sebe šijou jako blázně, jako fakt, že jo. Běž si lehnout.
Běž, prcku! Ty si běž hrát s kočičkou. Šup, šup, šup. Nevím, jestli se mu jako nechce, nebo já nevím. Tak, aspoň mi si takhle jako vypomůžou. Někdo by toho z toho měl prostě uklidit a ty by si měla jít udělat domácí úkol. Bracho, už se nebav. Uklízej. To je prase, ten Ricky. Já nevím, proč ten malej nejde do té postele, už tak jakoby rozhodoval. Zase možná, že to je ten můj debilní bug, že prostě neberou v potaz jakoby ten příkaz, který jim dá člověk. On se sice jakoby sleze elegantně z té sedačky, ale už prostě nedbá na to, že by měl jít jakoby do té postýlky. Což musím říct, že mě pěkně štve. Jo, on ho, počkej, on ho jde dát táta do té postele, takže ho musí dát do postele, what the fuck? Hele, uložit do postýlky. On už jde. Aha, že by na to čekal. Já tomu nerozumím, jako freaks, fakt ne. Tak, čurkit, tak. A půjde vyplňovat zprávy asi. I když, mohli bychom si hrát ještě s Eevee. Tak, učit mluvit. Rozradost den, zkontrolovat batole. A máme už toho dost. On se píše do deníčku. Šílená pařba, Yuki mu volá. What the heck, this is so cute. A co ty děláš ty? Prosím odnést. Prosím odnést. Tak, paráda. Úkol? Nemáš, jo. Of horse, of horse! Tak, pauza! Sakra! Nevím, jestli je to lepší nebo horší, nebo co se děje, ale možná, že to je opravdu lepší. Bych chvíli dívat na televizi, to zvládneš. Ani za chvilku budu prostě do školy a jsem úplně totálně vyčerpaný, jako... Nějak jsem to nezvládla. A nějak prostě jeli celý večer. This is fucked up. Totally. Hej, já ji nechám, ať se jde vyspat ještě tu hoďku a půl. Tak, paráda. On šel uspat? Řekla jsem mu to? Ale tatínku, docela mě začínáš štvát, jak si děláš, co chceš. A ty si běž vyplňovat zprávy. Dosáhnu druhý úrovně charisma, no fajn, máme pro tebe co dělat. Tak jo, prosvědčovat řečení. Šup, šup. Ricky by měl být za hodin ve škole, Rory taky. To je fakt skvělý. Mám čef vzhůru v plné energii, ona se vyspala. Nevykopat, ne, to trvá moc dlouho. Patala se, co nevidět, by se mohli probudit. Tak. Ona se nají v klidu, vyčůrá. Všechno úplně cajčiček, jakože taky cajčiček. A otevře se ledničku, dá si kuřátko, co to kurňa tady je. A jas. Tak, oni ještě můžou spát, ještě chvíli. Mají hlad? Aspoň hlad nemají, takže paráda. Tlosty budou vyspalý až za dlouho. Hej, on se vykakal do té plínky. No, mamina by si mohla najít, já nevím, něco jako takovýho. Jde prostě něco si, něčem si vydělávat. Akorát prostě v tom zahradničení, no. Starat se o zahradu. Tím si chce jakoby s ní jakoby nějak vydělávat. To byla, ona si tady nechala ten úkol. Musím jim všechno prostě připomínat. Ty vole, běžte do školy, jdi tě 9! Ricky, mazejte do školy, pane bože. Postaráno o zahradu? I think so. What the heck? Zábava? Zábava žádná. Tak, mám čas se prokoukat, ale i když mohla bych jí... To je nějaký zrcadlo?
Ne. Tak je, tak půjde nahoru. Do jiné z koupelen a půjde výběr oblečení upřepřovat Siminku. Já vím, že tady něco říkal a díky, že tady něco špatně zase přeložené. Výběr oblečení. Převlat Siminku, upravit se. Procvičovat. Nevím, v čem to je. Výběr oblečení. Převlat Siminku. Já bych jí chtěla dát nějaký nový oblečky. A jas. Tak, maminče, dáme něco třeba z tohohle. I když to pro ní se to asi nebude moc hodit, ale tohle to tričko je docela... Že já se podívám na ty celkový. Jsou tam nějaký... rodičovství? No, tak tohle jí dávat asi nebudem, to jako nebudeme zase tak jakoby víte co, švihlí. Ta červená docela pěkná, kalhoty, rodičovství, jsou tady tyhle, ty jsou takový jako sportovní, tohle to se mi na ní jakoby nehodí. A jaký jsou tady barvy tady tohodle? Že by měla ještě jakoby jedny, který by jí se líbí. Prostě, že si koupila dvoje. No, tak. Si koupila dvoje, ta tmavá se mi docela líbí na ní. Tak, teď potřebujeme nové boaty. Bodky. Třeba takovýhle nějaký? Ne. Něco na podpatku? Možná červený. Oh, I like it so much. Tak, a... Šperky nedáme žádný, myslím si, že v pohodě vypadá. A ne, strašně taková super mamča, líbí se mi. Tak jo, tak zaslouží si nový obleček, myslím si, že a za to všechno si to zaslouží. No a pomalu se budeme loučit s batolatama. Myslím si, že těch 5 částí s nima bylo až. Plánuji takových těch 10-15 částí tady tohoto quick play, takže... Aby jsme taky viděli, co můžou ty děti dělat a tak a tak. Takže paráda, ona je převlečená, zábavu má takovou nějakou a Marley stává, fakt, a Evie taky. Proč prostě oni nespí, jako... Nechápu. Tak pojďte dolů. Ty pojď sem. A mamina se chvilku půjde číst nějakou knížku. Kde má tu knížku? Ona se četla nějakou knihu. Přečíst si něco. Tím, že ona miluje ty knížky, tak je to super, že jí jakoby to strašně jakoby dává tý zábavy. Takže třeba jí časem nějakou koupíme. Bych trénovala se aspoň trošičku to charisma. A táta by mohl chodit lovit ryby, jenomže víte co prostě, on je úplně jako, chápete, úplně jako úplně vyštěvený. Kde jsou ty batolata? Evie už jde a Marley spí ještě. Evie už leze, mohla by se klidně jít vyčurkat. Maminka mezi tím nabije zábavu dobrou. Paráda, jako s těma knížkama, jako, já jsem nadšená. Ještě jsem jí dala tu knihomolku, tak. No a já bych mohla zavolat možná teda chůvu, ještě něco zkusíme. Zkusíme zavolat nemoc službu. Zavolat chůvu. Zavoláme chůvu a vyrazíme s Evie někam pryč, ale dáme ji ještě předtím otevřít. Co si vezmeme do inventáře? Máme tady zkažený pytlíček s jídlem. Dáme jí palačinky. Sakra, pojď si vzít jídlo. Tak, jídlo dáme sem. Já jako nechápu moc jako to jídlo do toho sáčku, přijde mi to takový jako zbytečný. Hej, who the fuck is that? Nešahej nám do toho do ledničky, ty hajzleren. Kdo to je? Aky to sakaty. Dát mu díško, potřebuju, aby se mu přidělala to dítě. Počkat, nebylo to tam. To je, ostatní simíci, požádat o chlubit se rodinou, to není.
Sakra, goddammit, jak to mám udělat? Čas vstávat. Jo, čas vstávat. Počkat, jak to uděláme? Jako Marley je docela fajn v tom, že prostě jakoby vstává pozdě. Zkontrolovat batole. Péče. Změnit oblečení, to já nechci. Já mu mám dát prostě. Kde je ten racochejl? Tak. Takhle možná. Podělit se požádat o desert. Oh, this is so cute. Veselá pomoc. Jídlo prosím, dáme mu jídlo prosím. Tak. No, fajn. Eevee je jakž takž... Ale my asi nepotřebujeme, prostě asi vezmeme obě dvě děti a někam se nějak vyrazíme. Tak, já nevím, jestli tady někde je nějaký park. Já se jdu podívat. Jo, tady něco máme, ale nevím, co by tady jakoby dělali. A myslím si, že asi... A tady nic jakoby nemáme, takže já zkusím vzít... Cestovat. Budeme cestovat. S Eevee a s Marlim. Nevím, kam docestujeme, freaks, nevím, co tam budeme dělat, jestli se tam vůbec ty batolata nějakým způsobem zabaví. Ale zkusit to můžeme. No a kam pojedem? To je jako otázka, no. To je jako fakt otázka. Wow. Rozkvetlá promenáda. Pardon. Lavenská vrubová zátoka. Zkusíme tohle. Vem do tady tohohle parku. Aby to snad mohlo být OK. A jsme tady! Já si stejně myslím, že už tady tohle to nechám na příští část. Doufám, že jste si to užili. A jestli jo, tak víte, co máte dělat. Mějte se úžasně, skvěle, krásně, nejkrásněji. Hrajte si mýky a příště zase. Ahoj, freaks! Ahoj!